Dejte tam Ogimu aspoň 1500 lajků. Předem bych se chtěl omluvit, že dlouho nic nevyšlo. Je to z toho důvodu, že jsem na nic neměl čas a byl jsem sakra nemocný. Kdo sleduje moje Instastories, tak ví, takže nezapomeňte sledovat můj Instagram. Čus. Nedávno jsem si koupil banditku, která je někde tady dole, přesně tady, tak dneska si s ní zahrajeme. Zdravím všechny, moje jméno je a já vás vítám po delší době u dalšího videa a dneska si zahrajeme s banditkou, což je legenda, kterou jsem nedávno koupil, už se zase totálně opakuju a hrozně to vokecávám, vy to nemáte rádi. Proto si přepneme z lava deku tady třeba na druhý dek a pokusím se něco poskládat, i když asi ne úplně dobrovolně. Podíváme se schválně do TV Royale, jestli vůbec tu banditku někdo hraje. Protože lidi, já vám říkám, já jsem se koukal do listu top 200 hráčů a prohlídl jsem asi 50 lidí a nikoho jsem nenašel, kdo by jí hrál. Takže asi to není úplně nejoblíbenější karta mezi hráčema, ale dneska si s ní chci zkusit zahrát. Hele, dva týpci, který měli. Který deck se mi líbí víc? Zkusíme Exika, deck si dáme do dvojky a jsem fakt zvědavý, co s tímhle tím deckem dokážu. Ice Wizard dobrý, Miner v pohodě, Hog Rider, Valkýrka, Banditka, tady není vůbec nic na vzduch. Jestli někdo proti mě půjde lávadek, balon a takhle, tak to je asi konec. Aha, já jsem si nevšiml Exíka, konec to nebude, nebudu to dál okecávat. Nedávno byla nová sezona, měl jsem 4500 pohárků, takový ten rekord, potom jsem těsně před sezónou spadl na nějakých 4000 asi 50, ale to umyslně, jo. Já jsem měl hrozně troll decky a zkoušel jsem prostě padat. A takže jsem skončil na 4002 dokonce, to tady vidíte. A teďka ještě po té sezóně jsem trošku hrál, spadl jsem na 3900, naštěstí jsem to dokopal zpátky nějak tak na ty 4000. Teď se tady nějak tak udržuju a obávám se, že po tomhle videu spadnu zase pod ty 4000, ale uvidíme, jak ten deck s banditkou bude fungovat. Mám tady Clan Battle čestku, mám tady čestku z turnaje Falenovo, kde jsem mimochodem skončil 6. z 200 lidí. S tím, že jsem měl šanci, velkou šanci na druhý místo, ale nějaký hajzdík mě tam dobil a spadl jsem takhle ošklivě, jinak bych to vyhrál na druhý místo, jo. Ale tohle mám až do otvíračky společně tady s tou Magical Chestou, to bude pravděpodobně v příštím videu. Já to už nechci dál okecávat a zapínáme tu battle a jdu to prostě zkusit. Takže uvidíme, co s tím deckem dokážu. Bohužel, vůbec s ním neumím hrát, takže nevím, co od něj můžu okecávat. Ne okecávat, ale očekávat. Ale napadl mě push. Ice Wizard dozadu, na tu pečku se vyprdnu. A hodím Valkyrie a hodím Hog Ridera. Já to prostě zkusím. Tak a teď jsem zjistil, že nemám nic proti Pekovi. Já jsem tak strašně špatný hráč. Dobrý, žiju, pohoda. Video běží pár minut. Už jsem vypadl z Challenger 1. Tak jo, pokračujem, ať aspoň tu 10. arénu dneska, ať se do ní propadnu. Tak ty moc nebreč, ty šmejde a já tě dobiju. Já jsem v té minulé bitvě jsem nestihl ani procyklit karty a už jsem padl na 3. Ježíš, to byla blbá hra. Krucinál, to byl blbej deck. Tohle je blbej deck všechno. Tak s tím zepem jsem to trefil, no. Okej. Okay. Proč jsem tam vypoložil tu Valkyrie a koukám na to, jak na domácí kino? Odhodil Minion Hordu, zkusíme to takhle, jakož doufám, že nebude mít nic na zem, odhaduju možná skeleta. Elity. Tak ty dostali slušně na prdel. Tak teďka ještě ten Ice Wizard, aby jim tady něco dal. Dobrý. Já jsem vlastně ani v minulý bitvě nepoužil vůbec banditu a tady asi taky moc nepoužiju. Lidi, o tu kartu byl takový zájem. A ona, ta karta je docela dost blbá. Tak tady jsem upřímně čekal, že při tom deši se ta towerka zaměří na minera, jo, ale tak to byl čistě můj velmi neprofesionální
přístup, moje vědomosti úžasné ohledně této hry. A už jsem zase nějaký tichý, to mě asi ta první prohra fakt zklamala, takže začnu trošku taky řvát a taky že řvát budu, protože tady bude těch proher mnohem víc, než si já myslím. Jo. Pošli ho Gredra, prosím, prosím. Škoda, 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 měl ho poslat. Shit. Shit, a co já tady? Co já tady teďka? Proč já tuhle hru hraju? Si často říkám. Minion hordu použije, že jo? Má jí vůbec deku? Jo, má, dobrý. Dobrý. Tak jo, tak jsem dorovnal na 5 vteřin. Víte, jak jsem řekl těch 5 vteřin? To byl takovej... To byl takovej tip. Jak tak koukám, tak byl hodně přesný. Sakra. Ty vole. Tak s tou banditkou si to hodně rozmyslím. Lidi, takhle to shrnu. Video skončí v tu chvíli, kdy spadnu na 3900. Nebo pod, prostě plus minus 3900. Xboudek. Děláš si prdel. Já už vím, proč se ta banditka nehraje. Já to vím moc dobře. Moc dobře to vím. Na to, že stojí 3 elíky, tak jako... V té challenge, která se hrála, tak to vypadalo jako strašně silná karta, kterou bude hrát úplně každý, ale jakmile přijde do normálních bitev, tak se ukáže, že ta karta stojí fakt úplně za prd. Podíváme se po jiném deku, já doufám, že tady najdu něco jiného. Oni ale fakt nikdo nehraje, jako tady najít. Tam to byla fakt náhoda, že jsem našel ty 2 replaye, kde proti sobě šli ty týpci s tou banditkou, takže jako... To je vlastně ona, ta bitva. Zkusíme jak tohohle týpka s tou mušketou, já jsem zoufalý, opravdu, jo? Proto tady teďka takhle vybírám deky. Takže tady je i lock, tady je zep, tady je mušketa, je tady wizard. Hele, ale na tady ten deck se cítím líp, bojím se toho mirroru, ale tak... Možná se to tím napravím všechno. Uvidíme. Začal bych mušketu zezadu, wizarda si rozhodně musím nechávat, protože jako splash damage se hodí úplně vždycky, ať přijde cokoliv. I přesto, že tady mám lock a zep a takovýhle, ale tak nikdy nevíte, co přijde. A jop. Banditka Valkyrie, můžu zkusit, jo, na tom blue stacku je to všechno pomalý. Splitnul ty archerky, škoda. Dobře to zahrál na tu banditku, ty brďo. Dobře to zahrál, chlapeček. No, já mu tam něco uškodím. Dobrý, dobrý, archerka... Je pryč. Zkusíme Hogana. Zkusíme Hogada Hogada. A očekávám, že tady může v deku mít něco jako... Prostě, já prdím na ten zep, já ho tam nedám. Hogada drsi dá jednu ránu, to mi stačí. To prostě už odhadnu. To vím ze svých láva deků, to už mám takhle odměřený, jak ty tombstony fungujou. Ten mirror jako nevím, jestli vůbec použiju, jo? Protože to je tak... Velký ruku si musím nechat na jeho bowlera a archerky, to je... To asi nebudu vůbec používat na push, jako. Zkusíme takhle. Jedině, že bych jednu Valkyru dal sem a druhou pak použil na toho jeho Gianta, ale to já nestihnu, jako... Mezi tím už něco položím, jo. On pošle toho. On pošle, ale... No, tu modrou hnědku. Modrou motřku. Jo! Úplně se mi rozzářily oči, teď si nedělám srandu, ale úplně se mi rozzářily. No a už zase zasínají, no. Tak ale jako... Chápete, já jsem s bandit deckem sundal týpkovi towerku, to je neskutečný. Tyjo, to je úplně wow prostě, jako, jak jsem to udělal. Tak, dobrý. Ten push byl sakra silný. Dívím se, že týpek mi nejde po 3 hvězdách, protože... Myslím si, že by to pro něj nebylo až tak těžký. Lidi, ty šípy tam dal proč? Oh, tak to, co jsem mu tady vzal všechno. Hmm.
Dobrý. Oh shit, ty blesky, ty jsou dobrý. Nebo jako dobrý pro něj, no, pochopitelně. Pro mě rozhodně dobrý nejsou. Zkusíme. Jo. Zkusíme double hog rider, zkusíme to prostě, já už, to je zoufalo. Tady ten zep použiju. What? Taková damage. No ale teď jdu, no, teď je to jasný, teď on asi půjde po třech, ne. Nejde po třech, on má ten lightning, on má ty blesky. Já nevím ani kam si můžu dovolit něco položit, protože vím, že tam hodí ty blesky. Zasraté blesky. Ježiši Kriste, ne. Good game. Já prostě nic nevyhraju. Ještě se směj ty hovado, ty vole. Tady ty lidi bych střílel. No, aspoň že napsal well played a takovýhle, jo. Já mu tady nic nenapíšu. Napíšu jako pozdravte do videa, ale jako já strašně rád padám s pohárama. Tak teď mi to ještě nějak tak nevadí, já to doženu. Ale vypadá to, že tohle bude opravdu poslední bitva, protože jako nějak mi už nějak padám s pohárkama, a to mě úplně jako nějak nepotěšilo, jo. OK. OK, škoda, že nemám Wizarda, jo, to by bylo rozhodně lepší. 12 komonky proti 8 rerce, to by mělo být v pohodě. No, nebylo, oni fakt sundali, to jsem nečekal ani. Ice Wizard ze zádu, dobře. Dobře. Mušketu. Až teď zjišťuju, jak jsou normálně jaký Lightning strašně silná karta, já ji mám v deku, že jo, ve svém lava deku. A to je tak sakra silná a nebezpečná karta, lidi. To je úplně Tak teď push století, pokud nemá raket nebo něco takového, tak je to opravdu push století. Že let's go boys, připravit tady to, on má barbary, že jo. Ale on je asi nepoužije. Jelikož tady mám vše. Oh, ta banditka! To si děláte srandu, jak to oběhla. Rozhodně na banditku neměním názor, je to furt strašně špatná karta, ale tohle bylo dobrý, jako. Tady ten týpek, cože on hraje? Royal Giant. Royal Giant hraje. Tak jo, no, měl tam Ice Wizarda ze zádu. Proti tomu decku by měl Royal Giant deck, podle mě, už zase se motám, tyjo. Ale myslím si, že tady ten deck má navrch nad Royal Giant deck. Tak on má v decku obojí, nebo s... Ne, nepletu se, on... On opravdu hraje obojí na féra. Tak jo. To mi neříkejte, že za tohle ještě bude posílat něco, to už snad ani nejde, ne. Tak jo, Wozard 8 na tuhle stranu. Oh, ale tak ta Minion Horda dostane. Ups. Proto si, dámy a pánové, vylepšujte své karty. OK, tohle mě naštvalo. Má navrch na té mojí levý taverce, no, takže opravdu tady nebude bitva, ve který bych vyhrál. Ne, prostě ani ten zep jsem neměl v tu chvíli připravený nic. No jo, no, impossible to win. Wow, tak tohle byl dobrý push, ale jako rozhodně nebude stačit na toho Royal Giant, který přijde tudy. Tudy takhle svinsky, koukejte na něj, na hajzla. Já na to nic nemám, lidičky. Takže shrneme to, podíváme se na Battle List, podíváme se na Warlock. Ne, to taky ne. Battles, Activity Log, prostě. Tak, jel jsem tuhle tu bitvu. Jo. Jel jsem. Raz, dva, tři, čtyři bity. Všechny jsem prohrál. Hrál jsem proti
proti vlastně všem typům. Tady byly prostě všechny typy decků skoro. Tady byl X-Bow deck, tady byl Exeek velká P.E.K.K.A. deck, tady byl normální Giant Bowler deck, tady byl Royal Giant deck a prostě proti všemu jsem prohrál. Lidi, máte banditku nebo chcete ji, klidně si ji kupte, ale nedávejte si ji do deku. Takže jestli si ji koupíte, je to čistě jenom na vás, ale prostě jak vidíte, tak ta karta není úplně nějak jakože dobrá do těchto deků. Takže jak jsem odhadoval, že nějak tak jako to video ukončím na 3900, tak máme 3901. Já budu mít teďka se svým úžasným lávadekem zase co dohánět, já se na ně teda rovnou přepínám. A my se teda uvidíme zase u dalšího videa. Mimochodem tohle video je točený 10.4., takže myslím si, že vy to vidíte ve čtvrtek. Úterý 11.4. doufám, že to stihnu sestříhat. Mějte se teda krásně, těším se na vás zase u dalšího videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Ještě jsem zapomněl zmínit na začátku, já jsem věděl, že jsem na něco zapomněl. Točil jsem dřív tady na tenhle telefon, potom jsem přešel na webku a potom teďka točím zase na telefonu, protože pro vás je tu nejlepší možnou kvalitu, která může být. S tím, že webka je taky dobrá, nelituju toho, že jsem si ji koupil, ale přece jenom přenecháme si ji na streamy, protože tady ten telefon je prostě na ty normální videa lepší. Já se na vás teda těším zase u dalšího videa, lajkujte, odebírejte, komentujte a like za stativ, aspoň 1500 lajků. Mějte se krásně, čau. Když se na tohle všechno tak zpětně dívám, tak si uvědomuji, jak sakra špatně jsem to hrál, ale především jsem měl vybraný opravdu hodně špatný deky. Všechny z těch deků, co jsem tam hrál, byly fakt špatný. Jo, zjistil jsem to až teď, takže můžete zatleskat, ale tak snad se v příštím videu ukážu v lepším světle.